holky zpívat samotné a potom bude čas, aby došlo k tomu propojení. Soubor Úsměv z Horní Břízy, který tady vystupoval před námi, tak založil samozřejmě Zdeněk Bláha, který nejenom je teda živoucí legendou českého folkloru, ale začal také jako sběratel, zapsal velké množství lidových písní a my samozřejmě máme v repertoáru taky, takže teď zaspívají holky a potom bude píseň Pásla husy nad Edvorem právě ze sběru Zdeňka Bláhy. Žádný k ním nemůže. Já mám pěknou zahrádku, kuku, já mám pěknou zahrádku.
Čeče sejče plakašo, ejku, dejku, zajrom, zimnom, cigrány, nerom, plakašo. Co klapla, co školica, co klapla, co školica, ejku, dejku, zajrom, zimnom, cigrány, nerom, kolica. Co klapla, kač nedelju, co klapla, kač nedelju, ejku, dejku, zajrom, zimnom, cigrány, nerom, nedelju. Vlastně jsme se posunuli 200-250 km na sever. Lidová muzika z Chrástu je jediným souborem v České republice, který se věnuje folkloru lužických Srbů. Lužičtí Srbové nežijí v Jugoslávii, ale ve východním Německu, v okolí Budyšína, a do Senátu jsme se dostali také proto, že jsme hráli na veřejném slyšení o životě lužických Srbů, které se konalo před rokem, to bylo před rokem, tak před rokem. Máme tedy lužicko-srbský program, který jsme se museli naučit v podstatě foneticky, protože nejsme nikdo tedy rodilým Srbem. Ten jazyk je sice podobný, ale přece jenom trošku vzdálený. Zahrajeme vám zde ještě jednu jedinou písničku, která je, má tedy smutná slova o mrtvém milém a velmi veselou melodii. A je to píseň, kterou všichni lužičtí Srbové dobře znají. Takže je-li tu mezi vámi nějaký lužický Srb, tak pro něj. Dobrý večer, mačerka, če je vaša čolčička? Trulajdu, tralala, če je vaša čolčička? Moja čovna domani, ona je mi umrila. Trulajdu, tralala, ona je mi umrila. Kulčik za závěr se vrátíme zase zpátky k nám. Chrást leží kousek od Plzně a přes řeku od nás je vesnice, která se dneska oficiálně jmenuje Smětčice, ale je to nesmysl samozřejmě, že správné jméno je Smečice, ač to smečičtí z našeho souboru neradi slyší.
a v těchto lokálních souvislostech skončíme písní velmi pozdní, velmi úpadkovou a velmi veselou, která se jmenuje Usmečit se voda točí. Muzika z Chrástu se s vámi loučí a na rozloučenou náš nejznamenitější kus, píseň o západočeské obci Rybnice, skladbu o třech větách vám předvede náš první houslista Michal Žák. Jednou v Rybnici, ukradl jsem tam slepici, a že nevíte, kde jsme ji snědli. A to bylo za pecí. Lidová muzika z Chrástu, děkujeme moc, že jste přijeli mezi nás. Poprosím vás, abyste šli směrem ke schodům, neboť vám jistě pan senátor Pavel Karpíšek chce poděkovat za to, že jste přijeli a vážili cestu z Plzeňska. Tak děkuji za slovo ještě jednou. Děkuji moc, že jste přijali pozvání, že jste předvezli něco z plzeňské lidové muziky, byť to nebylo jen z plzeňské. A ještě jednou děkuji za krásné vystoupení a přeji vám pěkný pobyt v senátu. Já jenom využiju té chvilky, že jsem moc rád, že ta předposlední a předposlední písnička zazněly v Lužické Srbštině, jelikož když jsme se tady před Nice Korkem poprvé viděli, tak jsem říkal, že by bylo super, kdybyste sem přišli. A když teď panu senátorem je pan Pavel Karpíšek, jsem moc rád, že vás sem přivedl, za to děkuju. Děkuji i Radce Triočové za podporu z Plzeňského kraje. Akorát mě trošku mrzí, slyšel jsem, že prý chcete fouknout do Bruselu. Hezký den. My jsme z Plzeňska přivezli krásné soubory, ale také úsměv. A ten je důležité rozdávat kdekoliv a je to úplně jedno, jestli to je Praha, Plzeň nebo Brusel. Tak jsou, podržím palce a věřím, že třeba ani tam na venkov tradice a lidovou muziku z Chrástu nezapomeňte. Lidová muzika z Chrástu, Pavel Karpíšek, Radka Trjučová. Moc děkuju. Tak povinné poděkování pochopitelně, byť děkujeme i za ukázku jiného nejen českého folkloru.